Jak byl ten příběh Martina Špiny? Tak mám vlastně bez práce, jasně, což je pro mě to nejdůležitější, protože já bych to nedal jinak. Za rok 2023 jsme vytáhli 14 One of One. Mhm. No, já si chci pustit telku a nevidět karty. Tak vás zdravíme opět tady ze srazu Absolute Card Collector. Jak už jsme říkali, bavíme se tady se sběratelma, kteří dneska přišli na náš sraz. Teď tady mám Martina. Ahoj, Martine. Ahoj, čau. Martina čau. Určitě znáte někteří z vás, kteří využíváte takzvaný good break, k tomu se ještě dostaneme, ale položíme obligátní otázku. Martine, sbíráš karty? Sbírám karty. A jaké karty sbíráš? Teď už jsem to ořezal, co se dá, a zůstal jsem pouze u Jordan Binnington, Joel Hofer za Blues. Tak nějak inklinuju k brankářům, takže když někde padne, nebo no, v podstatě teď už jenom padne nějaká karta brankáře, tak to si nechávám. Jasně. Okrajově jsem rozjel Dustina Wolfa, protože víme, jak fungují ruky karty. Tak trošku investiční záležitost asi. A baví mě to, Calgary krásné dresy, vypadá to dobře. A kompletuju 2021 Stature Century Momentus. To je krásná, zatím teda bez podpisu. Ale zase, když se naskytne nějaký rozumný podpis, tak to vezmu. Nemám teda žádného Greckého a podobně. Trošku asi náročnější, jestli na finance, OK. Ale snažím se jakoby ten base set krom 1.1, takže vlastně base, 149, 75 a 25. Okay. Pomaličku to dávám dohromady. Jak jsi říkal, investiční záležitost, nebo to jsem říkal teda já, ale že Calgary má krásný dresy, tak bavili jsme se tady ještě v pozadí, že Dustin Wolf teďka asi půjde nahoru díky tomu, že Mark Stram šel do Devils, ano, takže vlastně je to asi žičku lepší. A jak ty se vlastně vůbec dostal ke kartám? Jak byl ten příběh Martina Špiny? Samozřejmě dětství. Jasně. Nalezené zbytky z dětství. A vlastně celé to začalo, když jsme byli 2019 mistrovství světa juniorů v Ostravě. Tak jsme se byli podívat na hokej, na Lafreniera. Aktuální samozřejmě jednička, ano. Tak a kámoš z Hecu, že pojďme si koupit balíček jako v dětství, no a nějak nás to chytlo. Pak jsme koupili první tinky a já jsem tak nějak jako po očku sledoval Blues, pak přišel ten zajímavý příběh a tím se to celé jakoby spustilo, no. Takže vlastně jako všichni začínali jsme v dětství, našli jsme něco na půdě, nebo teďka se to vlastně nachází na půdě a sbíráme to samozřejmě dál. A ještě mi řekni, vztah ke kartám samozřejmě asi jako máš nějaký, protože je sbíráš, ale jak vidíš teďka vlastně ten aktuální stav, jak se lidi chovají ke kartám? Jako ty to samozřejmě vidíš, protože děláš groupbreaky, takže víš, jak ty sběratelé se k tomu chovají, jak vlastně s tebou komunikují. Jak ty máš jako náhled na to sběratelství jako obecně teďka? Těžká otázka, těžká asi? Otázka. Těžká otázka? Jako upřímně úplně nevím, co se děje s kartama po tom, co já je odešlu pryč. Ale vždycky, když třeba já balím, tak se snažím balit tak nějak pocitově, že když to k tomu člověku přijde domů, tak něco je v toploudrech, něco jenom ve slídách a snažím se tak jakoby, že já třeba, když by mi přišla pošta ode mě, tak ve slídách budou karty, které potom dám do Alba rovnou, i s tou slídou. Že bez práce to a lepší karty, co mají top loader, tak zase bez práce to hodí do nějaké třeba krabice, kterou mají. A snad to tak probíhá, no. A říkám, já balím tak nějak pocitově, aby potom ten člověk už toho moc nemusel dělat. Jasně, a bavili jsme se třeba o těch investicích, tak spíš ten náhled na to sběratelství, jakoby ten směr, jestli to nějak sleduješ, ty trendy, nebo jestli jak vlastně rozbaluješ ty nové série i ty starší, tak vlastně jestli je to spíš jenom o tom jako rozbalit hodně karet, anebo jako jestli směřuješ ten trend tak, jakože připravuješ ty sběratele na to, že tady by mohla být trošku investice, tady by mohly být tyhle karty. Jestli to sleduješ a trošku připravuješ ty sběratele, jestli je edukuješ, jak se říká správně. Jo. To asi úplně ne. Já spíš to beru tak, že když já ty věci otvírám, tak já bych o tom měl něco vědět. Jasně. Snažím se být jakoby chytřejší spíše v tom, co daný produkt obsahuje, než to, co jakou by mohlo mít hodnotu. Takže naučit za checklisty, mít přehled o tom, co v té sérii vlastně se může vytáhnout. Ano, ano. A tohle je spíše na lidech, protože jakoby ty sám musíš vědět, co chceš.
Jo, jedna věc je, a navíc ta investice prostě nikdy u toho breaku není jistá. Jo? Takže... Ta investice je takový hodně ostrý slovo asi, ale zase víme, že v těch breakcích lidi kupují pozice, třeba někdo ze zábavy, jako třeba já si občas koupím pozici, jenom protože mě baví třeba ten produkt, nebo chci si užít trošku zábavy, anebo prostě jsou lidi, kteří to koupí, aby něco právě chytli, aby to mohli prodat dál, třeba kupují potom, nebo vyměňují karty do sbírek. Takže je to spíš asi o ty pocity. Používáš checklisty na Absolutu? Taková zajímavá otázka. Občas ano. Protože tam samozřejmě máme na Absolutu nějaký kompletní, snažíme se mít kompletní checklisty, snažíme se je aktualizovat hodně často. A Absolut používáš k čemu teďka momentálně? To je docela zajímavá otázka. Tak já jedu čistě přeprodej, to znamená, že všechny moje karty posílám na Absolut. Tam si je potom sám nacením a zbytek mám vlastně bez práce, což je pro mě to nejdůležitější, protože já bych to nedal jinak. Je to vlastně jedna ze služeb, kterou Absolut nabízí, je přeprodej, takže vlastně sběratel může poslat karty a potom Absolut se postará o tu logistiku dál. Ano, je třeba se k tomu dopracovat, zasloužit si to a pak je to pohádka. Máš tam sbírky nějaký uvedený nebo to plánuješ? Mám tam, se o tom bavili, pár karet, mám tam pár karet Binningtona, co jsem udělal přímo s Matěm. Ano. Mám tam Neighbors'e, kterého jsem kompletně udělal sám. Ale přišly nějaké karty Neighbors'e a mám je dané bokem. Nemám je tam, kde je komplet celá sbírka, protože tam je ta, která už je na Absolutu. Aha. Tyhle čekají. Jasně, to jsou ty hromádky. A čeká už asi půl roku. Ale to je, víš co, to je... Já už jsem to tady dneska někomu říkal, že dělat vlastní karty ve svém volnu se mi strašně často nechce. No, já si chci pustit telku a nevidět karty. Přitom karty vidíš každý den, takže... Mě to fakt jako jede 8 hodin denně. Takže jsou chvíle, že ta vlastní sbírka prostě jde strašně moc stranou. No. Už se člověku fakt jako nechce. No. Jasně. Takže vlastně ještě, abychom tě uvedli, tak Top 4 Collectors, group breaková skupina na Facebooku. Ano. Máte i webové stránky vlastně, no, máš webové stránky a spolupráce přeprodeje vlastně s Absolutem. Mm-hmm. Takže kdybyste chtěli Martina někdy využít, to využijte si ne, ale pokud byste si chtěli s Martinem rozbalit nějaký karty, tak ho můžete najít na Facebooku. A mám taky pocit, že i na Instagramu nějaký účest. Ano, rozděl jsem, jako... tam dávám jenom top hity. Jenom top hity. Nejedu úplně nějaký influence, ale... Jasně. Top hity tam dávám. Pro mě je to třeba fajn, že se potom můžu zpětně podívat, jaký byl rok. Mm-hmm. Třeba vlastně vím, že za rok 2023 jsme vytáhli 14 one of one a vím to vlastně díky Instagramu, kde to prostě pohodlně dohledám. No a skupina, to je třeba jako taky takový dobrý bod, že je tam spousta lidí, co vůbec nebrejkuje. Je to většina lidí, co vůbec nebrejkuje. Že to hodně ale... sledovatelů spíš jenom? No jasně, dáváš galerie nebo report jakoby toho breaku. V případě, že máš nějaký random, karty se ti nehodí, tak ti lidi už se domluví mezi sebou. Jasně. Ten, co breakoval, získá nějaké korunky zpátky a ten, co nebreakuje, tak trefí kartu do sbírky. Takže i takový vedlejší produkt, dá se říct, že takže vlastně že taková, to taková komunita, která vlastně mezi sebou funguje. Určitě taky. Doufejme, že vlastně se nestane to, že by ty lidi spolu nekomunikovali, že vlastně je to taková komunita, která si pomůže navzájem. Jo, a web vlastně ten funguje čistě jenom na galerie, na prezentaci, takže každý ví, co u mě má za karty, plus 1% cashback, které tam vidíš, jako které peníze ještě máš jakoby volně k dispozici navíc. Se využívá na poštu a takhle asi. Bližší informace ohledně Top 4 Collectors a ohledně Absolut Collectors samozřejmě najdete v popisku tohohle videa. Martina, ti moc děkuju. Taky děkuji. A my se samozřejmě z tohohle srazu ještě ozveme s dalším hostem. Díky moc. Díky. Ahoj.